Marta Svobodová Kolesová se narodila na Kladensku. Vyučila se krejčovou a v roce 1941 začala hrát ochotnické divadlo. A to byl osudový moment jejího života, protože se pak herectví stalo povoláním na celý život. Od dětství ve škole jsem se všude producírovala s básničkama. My jsme brali jedny noviny v neděli a to bylo, tam bylo slovíčko a tam vždycky byla básnička a já jsem se ji naučila a hned další v pondělí už jsem ji ve škole říkala. Tak to byly asi takové první začátky a pak jsem viděla v 7 letech loutkové divadlo a to mě prostě asi ťuklo. Ale nemyslela jsem si, že budu někdy herečkou, to jsem si nemyslela. Hrála v divadle v Náchodě, Přerově, Opavě, Šumperku a Novém Jičíně. Od roku 1948 pak v Hradci Králové. Různý role jsem hrála. Hrála jsem třeba tvrdohlavou ženu a hrála jsem taky královnu v Hamletovi. Tak já jsem měla dost velký jakoby rozpětí, ale byly tady herečky výborný. Takže jsem musela dost jako a delší dobu, tak už měli svý místa vysazený, víte, tak ty už mají jaksi větší právo, než ti, co přijdou noví. I v 97 letech paní Svobodová Kolesová cvičí. Čtvrt hodiny. Pak zase čtvrt hodiny ve stoje cvičím. A pak v leže nohy. No tak to je tak asi celkem pomalu hodinu mě to trvá, ale musím dělat pauzy. Tak to je základ mýho cvičení ranního. Kromě herectví se paní Svobodová Kolesová věnovala činnosti jak v kulturních, společenských a politických organizacích. Svou vitalitou oživuje také setkávání důchodců v Harmonii 1 a Harmonii 2. Vždy potěší veselou příhodou, nebo třeba básničkou a udělá den přívětivější. Jsem bohatá. Mám děti, zdravé ruce a široširý prostor pro život i sny. Jsem žena, koutečku srdce, slzy i smích. Mé ruce křehké jsou jak stvoly ženy. Jsem bohatá, mám děti, zdravé ruce a široširý prostor pro život a sny. To je Marie Kratochvílová, východočeská básnička. Krásný, tak jste moc laskavá. Děkuju.